Čau lidi, já vás vítám u druhé části naší série na hru Home Sweet Home ve virtuální realitě. V prvním díle se mi bohužel nějak moc nepovedlo pořešit obraz, takže teď jsem se jako snažil, takže bude to daleko lepší, takhle to bude teďkon vypadat. A pokud jste neviděli první část, tak se na ní určitě podívejte, tady vpravo nahoře najdete odkaz na playlist. A my teda jdeme na to. Skončil jsem v této parádní větračce, nebo bůh ví, co to je. A vůbec... Vůbec se mi to tady nelíbí. Jakože vůbec. No, to je pravda, ale... Do prdele to snad ne. Tak jdeme doleva. Já vůbec nevím, odkud to šlo, ten zvuk, jo, takže... Ty vole, ne. Ne, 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 ne. Ne, prosím, já nechci, aby tady něco skákalo. Tady už něco šlape, nebo prostě kape vedle mě. No to jsem možná já dokonce. To jsem dokonce možná já. OK, dobrý, tady máme průles. Trošku jsem hybnul i tou grafikou, takže by to mělo být jako... Mělo by to být jako daleko lepší. No, daleko lepší. Tím myslím jako plynulejší. Jo, aby se nedělo to samé, co se dělo v tom baráku, jak jsme byli před chvilkou. Dobrý, dobrý. Ano. Prdele, to se otevřelo. Ale ne, to si pamatuju snad z traileru, ty vole, tohleto. Jo, takže asi jdeme číst. Já to zkusím trošku víc vycentrovat pro vás. No, jinými slovy, jestli chcete, tak si to stopněte a přečtěte si to, protože já na to fakt seru. Jako, nesnáším číst lore. Dobře. Tady by mělo vyletět nějaký chapadlo, co? Někdy. Čekal bych teda, že to bude někdy teď. Jo, aha. Try to unlock, tak nic. Dobře. Dobře, takže tady někde bude muset být kód. Já se nechci dívat z toho okna. Co tohle? Jo. OK. Tohle to není vůbec. To není vůbec dobrý. Tam je nějak... Fotografie teenagerů, dobře. To je hezký, ale do prdele já bych se na ní rád podíval, protože to mohlo být něco z té SPZky. Že jo? Ale já nechci žádnej, ty vole. Ty vole, co to je, tohleto? Jo, to je ta fotka. Zoom. No to bylo ale na tři znaky, ty vole, takže jako... To je smůla, tady nic není. OK. Myslel jsem, že tady něco bude, ale vypadá to, že tady je velký hovno. Nakonec jsem to u trojky vzdal lidi a šel jsem se podívat, protože je to daleko jednodušší, než se zdá, jo. Je to prostě tahle ta malůvka samozřejmě, takže potřebuju vidět bílá, jo, kolik je bílejch. A to je první, to je vlastně ta úplně první hodnota, takže bílejch. 4, 5, 6, 7, 8. Dobře. 8, já se to tam půjdu rovnou hodit. Snad to tam zůstane, jo, zůstane. Takže první je 8. Dobře. Tak, druhá barva, růžová. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobře, to je taky 8. OK. To je taky 8. A teď ta poslední barva. A to je modrá. 3, 4, 5. Dobře. Tak máme teda kombinaci. 8, 8, 5. No, výborně. Zas tak těžký to nebylo. Zas tak těžký to nebylo, chce to jenom správně používat palici. Což mě občas na takovýhle jako věci moc jako nejde, jo, to. Zas jako, kdybych chtěl dělat puzzle, tak si stáhnu, nebo takhle, asi spíš koupím jako nějakou regulární puzzle hru.
Dobře, to nezní hezky. To ne, to... Jako psi ne, prosím. Do prdele, tohle to je... Tak tohle to je taky humáč. To je taky humáč. Dobře. To jsme zase někde jinde. Zůstanou tam, že jo? No doufám, že jo, ty vole. Jako to poslední, co chci, je vidět nějaký tyhle ty idioty, jako. Dobře. Tak, znáte to. Jo, jestli si to chcete přečíst, tak určitě můžete. Já se zkusím oddálit, pauzněte si to. A jdeme dál. Jdeme dál. A teď budu muset vylíst, že? A tady se něco stane. Jo. Jo, tady se něco stane. Ach jo, ty vole. Co tohle to má být? Oil drip pillar. Mhm. Prej scroll, jo? Ono to jako nejde, tam už asi nic jako dalšího nebude napsáno. Dobře. Mhm. Jako mně se nikam jako nechce. Jo? Ono obzvlášť ne nahoru. To je to poslední místo, kam bych chtěl jako. Dobře, dobrý. Dobrý. To můžu posunout, jo? Ještě bych se podíval sem teda, jestli můžu. Tady něco dýchá. Teď se tady něco nadechlo. Nerozumím tomuhle tomu nápisu. No, to je možná i dobře. OK, OK, nějaký novinky. Přepisy je tady. A... Jo, na scroll je taky smůla. To je hudba, jako by se tady něco dělo, ale já nic nevidím. Já nic nevidím. No tak jdeme přes ten stůl, no. Ještě jednou. Dobrý. To nevypadalo hezky. To ne, prosím. Dobrý, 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 pohoda. Zavřeme. Zavřeme si dveře, ano. Jo. Uf, tady bych se, no tyvo, já nevím, jestli bych tady usnul, tyjo, to je možná to poslední, co bych chtěl udělat. Aha. Balkon, mhm. A jako všude je černočerná tma, takže tady asi jako ne. Tady asi jako nepochodíme. No, necháme to bejt. A teď se vrátit. No, nebo taky ne, no. Hele. Nevyjebávej se mnou, jo. Prosím ne. Prosím ne. Jo. Prdele, ty vole. Já se nebojím. Když už se někdo takhle začne zpívat, tak to je fakt známka toho, že prostě vnitřně úplně umírá, ty vole. Jo, přesně tak. Tady nechci žádný buff, prostě nějaký tahání za nohu a podobně, prostě nechci. Ne. Prostě ne, lidi, jako... Ach jo, že jsem se nechal ukecat, ty vole, kolorovce. Dobrý, teď už to jde. Pohoda. Jo, ale to jsme zase tady a tady bude ta... Tady bude ta kamarádka s kobercákem, co? Mhm. Na 100%. Jo, a tady ani nemůžu, takže... Mhm. Jako tady určitě bude kamarádka. To si o to úplně říká. Tak. Dobrý. Things to others, either to family or friends, and you badly hurt those who are kind to you, and you commit crimes, and you
cause others disturbances. The karma will be facing you when you pass away. Nejde to hodit dolů. Once the karma is done with you, you'll be reborn. Dobrý. Budu znovu zrozen, to zní docela hezky. Tady dveře určitě nebyly. No a teď kudy ty vole? A chci nahoru, já nechci dolů. Jo, jsou tady dveře, ale ty určitě budou zamčený. Že? Povno. OK. OK, tady něco vrčí. Ne. To nemám rád, tohleto. To jako nevypadá hezky. Kolem něj určitě neprojdu, ty vole. Teď mě tady bude jenom srát, nebo jako? Wow. Já se zkusím schovat. To bylo štěstí. Dobře. Takže on o mě ví. Na 100%. To budu muset proběhnout. To jinak nepůjde. Rychle, tak ne. Tak ne, no, dobře. Tak jo. Já jsem si myslel, že na něj vyzraju a... Jsem to chtěl bude hrát jak Outlast jedničku, ta se dala úplně nádherně tyho speedrunout, takže jste prostě běželi jako vada. To na tom bylo úžasný. Dobrý, neví. Neví, nic nemůže. No. A teď by ses mohl jako otočit, jít pryč. To, že jo. Přesně tak, hochu. Ano. Ho, štěstí. To není štěstí. Co tu prdele je, jak je to velký, ty vole. Jak je to velký? Hodně. Ty vole, ještě by tady mohla být ta s tím kobercákem, ty jo. Ta by to úplně jako, úplně doladila tu atmosféru. Je tady strašně moc dveří, strašně moc cest a to se mi vůbec nelíbí. To nikdy není dobrý znamení. Hajzli. Tady bude nějaký píkabu, ty vole. Ne? Tu jsem docela překvapený. Ty hajzli si o to vždycky tak úplně říkají. OK, jediný dřevěný dveře. Zavřený. My jdeme nahoru, že? Řekl bych, že to je asi jako nejbezpečnější věc, jo, podívat se nahoru. No, nejbezpečnější. V rámci možností. Co tady? Yes! Ty vole, mám šťastnou ruku. No, to není asi tak moc šťastný. Vypadá to, že čumí jako úplně jinam. No, ale čumí prostě. To je ono, ale čumí. Dobře. A nechceš jako... Dobře, už jsem tady. Chceš se otočit? To nestihnu proběhnout, jo. Nejsem si vůbec jistý, jestli jako to dělám správně. Co mě všimne, takže... Průbnem to. Půjdu normálně skrčený jenom. Další hajzl tady. Dobře.
Hele, šel jsem na to správně. Šel jsem na to správně. Dobrý. Tenhle ten ne. Wow, OK. Hele, nějak moc si jako funíš, hochu. Dobře. Otočil se. Dobrý, čumí jinam. Teď se znova otáčí. Ne, prosím, ne. Dobrý. Pohoda. Hele, nepronásleduj mě. Dobře. Dobrý. To není dobrý. Ahoj. už jenom kousek. No, nečum na mě, vole. Nevidíš mě. Dobrý. Jo, zamčeno. Ty krávo, to bylo těsný. Jo, a na druhou stranu teď půjdu dolů, co? Teď půjdu dolů. No, tak jako OK, no. Jo, je to... Samozřejmě je to povedená hra, jo? To určitě. Hraje se i dobře. Jane, I'm coming. No tak to nevím, jestli bych chtěl, ty vole. Police Station F01. Klíč, dobře. Dobře. OK. Do třetího patra v noci. OK. Tak jo. Jo, potřebuji ještě klíč. On šel do třetího patra, takže teď musím akorát zjistit, v jakým jsem patře, že? Ve třetím. Šel dolů. OK. Takže jdeme i my. Nejdeme. Sem ne teda. No tak naštěstí víc pater tady už jako není, takže... Proč ne? OK. Tady někdo splachuje. Dobře. OK, tak aspoň, že je jako... čistotnej. To poslední, co bych chtěl, ale by to po mně skočilo. Jo, to jako na 100%. Tam furt je, co? Tak ho tam necháme. Necháme ho tam bejt. A dáme asi nějakýho týpka, ten měl klíč. Speciální edice. Nějaký insight tady máte, takže jestli chcete zase, tak určitě si to přečtěte. Tak, nic. Ty vole, ten klíč může být úplně všude, ty vole. To na tom fakt nemám rád, ty jo, jako hledání klíčů, ty vole. Obejdi úplně všechno. No a nebo čti lor, no. Takhle to většinou jako bejvá, no. Dobře. To můžu zaťukat, jo, to je krásný, ty vole. To je krásný, že můžu ťukat, ale tudy určitě ne. Tady taky ne. Dobře. Je tu někdo? Super, se nepamatuju, jak se jmenoval ten týpek, tyjo. Jako jsme na policejní stanici, takže... Může to být... Doslova úplně kdekoliv. Koukám, že tady máme ještě návštěvníka. O! 010806. Dobře. 0.
se to teda ovládá. Dobře, takže teda. Já musím zkusit to. Nevím. A teď to bylo 8? Ne, to se zresetuje. Jak to tam mám udělat teda, ty vole? Tak jo, mám to, lidi. Ve finále je to snažší, než se zdá. Ono to totiž, to číslo, který to tady ukazuje, tak je to, co vy musíte vidět ve spot. A když to kliknu, tak to vybere to nahoře a to je správný. Je to komplikovaný? Je. Jo, to je jako na 100%. Takže dole je potřeba, aby byla jednička. 1, 8, 6. Ještě dobře. 1. Teďkon, aby tam bylo 8. A 6. Tak a toto přesně není. Tak what the fuck, ty vole. 1, 8, 6. Ty vole, tak jako jsem debil já, nebo i ten tutoriál, ty vole. 1, 8. Jo, to je tím, že to měla být asi ta 9. Jo, tohle. Přesně tak. No, a takhle. Takhle se tam dostanete. Takže už můžu jít do 3. patra. Paráda. Paráda. Půjdeme stejnou cestou, nebo se tady ještě podíváme? Jako to poslední, co chci, je se tady asi ještě jako podívat, jo, to. Nepůjde to náhodou tudy? Ale tak jako uvidíme. Co se stane? Při nejhorším na něco narazím a zabije mě to. No, jako... Doslova... Jo, nic horšího se stát nemůže. Jo. Tady dokonce šroubováček, ty vole. OK. To bude na větračky, nebo na nějaký podobný nesmysly, ty vole. OK. Tak jo, nic tady není. Tady ale za rohem byla větračka. Tak se tam asi podíváme. Můžu to asi i testnout. Jo, asi to tady není jenom tak jako pro tu prdel. Přesně tak. Jo, ještě že to dělá za mě. To by bylo, kdyby tady byla nějaká minihra na tohleto. Jo, a to jsem si otevřel takhle zkratku zbytečnou. Dobrý vědět. Dobrý vědět. Tak jo. Ale tak ten šroubovák se může hodit, jako jo, zase na druhou stranu. No, 2 nepotřebuju. To ani nejde. Slyším, že toho velkého parchanta máme pořád za prdelí, teda. OK. Tak, 3. patro. Is that Jane? Ne. Jane! Ne. Jane! Ne. Přestaňte s tím, prosím. Přestaňte s tím, hoši. V klidu, jo, v klidu. Dobře. Walkie-talkie asi bude úplně k ničemu. A... Dobře. Další kus lóru. To je přímo ten Janin Ding. Dobře. Halo, halo. Ne. Nikdo tady zatím naštěstí není. No, nikdo a nic. Řekl bych, že to rozhodně nebyla Jane podle toho stavu, jak to tady jako vypadá. Dobře. Mr. Pichai. Jo, jo, je to vtipný v češtině, tyjo. Mr. Picha. Jo. To je pěkně nechutný, ten zvuk toho běhu teda.
Nic. No. Jo. A? Jako chtěl jsem říct, už dlouho na nás něco nebuffalo, ale jako... Pozor na to, co si přeju. Asi by to nebylo od věci. Co to je? Piece of mysterious photograph. Dobře. Mysteriózní teda jako... Fotka, kousíček. Dobře. Ty krávo! Jo, už dlouho na mě nic nebuflo. OK, a kam jsi běžel ty? Černý exote. Ale skválně, není to nic rasistického, jo. Je černý, je. Skáče tady jak exot, skáče. Bafá na lidi prostě. To můžu jít teďkon do druhého nebo jako? Nebo jako co? Můžu akorát tak do prdele, ty vole. Jako halo? Teď jsem sem skočil, jsem sem se dostal. To je divný tohle. No ono, tady všechno je divný, tady je dokonce hele nějaký týpek, na kterýho jsem se nepodíval. Hele, to je Mr. Pichaj. Manapaj Boon. Ach jo, to musí být stejně, když jako i ostatní lidi mají prdel jako z našich men, tyjo, jako českých, tak... To musí být fakt jako úplně úžasný. Dobře, tak to jsme tady. A tady je velký hovno. Jako tady potřebuji něco triggernout asi, nebo jako já nevím, ty vole už. Jo, protože teď jsem jako úplně nahoře. Teď jsem úplně nahoře a mám kousek fotky. Dobře, tady jsem samozřejmě byl, jo. To je ještě tady. Dobře. Jako tady něco musí být, tady musí být prostě něco v tomhletom. A ne jenom ta cesta nahoru, prostě ještě něco. Dobře, tak se podíváme ještě sem. Protože já už fakt jako nevím, kde prostě něco může být, jo? Dobře, to se dá tady za něco asi jako... Jo, aha, hro, tak to jo. Tak to potom jo. Řeknu rovnou ne, ty vole, že tady je řáb a tím můžu zvednout tuhle tu sračku. Jde to? To tam budu muset jít jako ještě zaháknout, jo. Ach jo. Tak jo, ty vole. Dobrá. Tak jo. No. Zaháknu to. Ty vole, jsem se lek toho barelu. To už bylo fakt, jakoby tam něco stáhlo. Pohoda. Jen tady něco dupe. Doufám, že nepustím nic zlýho. A nebo že to zlý to na mě nepustí. Tak to jo. Pohodka. Easy business. Oh. Hello there. Moment, prosím, v klidu. Jo, už jde dál, dobrý. Už jde dál. Jak dlouho jdeš do zádu? To by mě docela zajímalo. OK, OK, OK. Dobrý. Ne, teď jsem se málem nechal napálit. To jsou pěkně nechutný zvuky, hochu. Toto mám stihnout mezi tím, co se takhle tady jako opírá. Čo?
OK. To nebylo příjemné. Teď se rychle otočí, ano. Dobře. Dobře, to nějakou dobu trvá, to bych možná mohl stihnout. No. Pohoda. Ty vole, to je jak byl načasovaný přesně na vteřiny, ty vole. OK, čumí dál. Teď čumí na mě. Dobrý. Asi můžeme jít. Dobrý. Dobrý. Pohoda. Uj, on se portnul. No, ochu. Jo, čumí zase jinam, takže dobrý. Počkej, to budu muset úplně jako před něj, ty vole. A jako kdy to mám stihnout? To budu muset sprintnout, ty vole. Dobrý. Tajk, ty vole. No, tak teď to nestihnu. Budu muset, ale. On kouká jenom přímo na mě, anebo tam. Dobrý. Dobrý. Koukej, koukej. Otoč se. Jdeme. A jsme pryč. Uf. Hele. To není prdel, vole. To je jako... Čus? Nečum. Jane? No tak. No tak. Žádný jumpscarky, prosím. Ne, on je furt tady. Speciální edice. Wow. Dobře, takže nějaký položit jídlo na stůl. Položit vonou svíčku a zapálit. Haló? No, ale víte co lidi? Tady to pro dnešek už ukončíme. Já doufám, že jste se bavili, pokud ano, tak určitě nezapomeňte dát odběr, like, sdílejte, komentujte cokoliv, budu patit zkrát za všechno. No a my se uvidíme příště u další části. Tak ještě jednou díky a mějte se. Čau.